Ahoj, ahoj. Takže dneska se dočkáte parodie na Gangnam Style. Ano. A doufám, že se vám to bude líbit. Jmenuje se to teda Babka Style. A budeme babičky. Ano, a budeme si to číst, protože je to fakt složité, takže... Těžký test. Takže... Těžký, no. Takže to pusť. Doufám, že se to nahrá. Babka Style. Babka Style. Moje babka má super výdaje. Do Kauflandu jde a tam repuje. První regál ovoce, banánek si koupí. O 10 sáčků Kaufland oloupí. Babka furt jen piskuje. Je to všechno naše babka, to jsou babky. Piskaté. Jo, prostě babky, babky. Piskaté. Tvoje babka. Jsou naše babky, piskaté. V Kauflandu jsou levné rousky a rohlíky. Jo, fakt levné. Proto chodí ty staré babky a mají prachy na břisty, aby si je vystavili. To je Babka Style. Babka Style. To je Babka Style. Babka Style. Pravda boží. To je Babka Style. Vem si řízeček. Potom přijde domů a nákup vybalí. Začne nadávat, že ji zase okradli. Účet prozkoumá, dražší o korunu. Celý den nasraná je, jak babka ožrala. Super výdaje. Do Kauflandu jde a tam repuje. První regál ovoce, banánek si koupí. O 10 sáčků Kaufland oloupí. Kaufu jsou levné housky a rohlíky. Jo, fakt levné. Proto chodí ty staré bábky a mají prachy na břisty, aby si je vystavili. To je Babka Style. Babka Style. To je Babka Style. Babka Style. Pravda boží. Vem si ptáčka. A spí, jak dřevo ohebný. Kaufland babky zmáhá a nic nepomáhá. Je to náročné, věř mi, fakt jo. Je to náročné, fakt jo, fakt jo. To je Babka Style. Pravda boží. To je Babka Style. Si banánek. To je Babka Style. Super, čau.